To jsem musel vypnout na chvíli. Šup a zase šup, vole. Aha, na hovno. Ranní cesta furt, vole. Ještě, že není sníh aspoň, tyjo, to by bylo v prdeli. No. Za chvilku budu jezdit do Milešova. Jsme to vaďku. Velemín, ty vole. No. Tady si jdu dolů, jsem ve Velemíně, pak na Milešov, Štěrbice, nějaká stračka tam je ještě. No, to už na mě čekají, tyjo, dneska mám zpoždění, tyjo. Kurva, ser, vole, no, tu dálkáče. Tak, tady jsem tu za stranou Velemínu. Tak a teď to začíná, vole, ledovka jak prase. A to bylo ještě v pohodě, ty nic nedělo, to přijde teď. Kurva. No, krajnice. No, to vypadá pěkně, no. Včera jsem měl problémy celkem. Ani takhle zdaleka to nevypadalo. Pak chci jinak to vypadat zadu. Okej, pičo, vole, ser. No, takhle pojedu další 25 minut asi, no. To ještě nic není, tam vzadu jsou lesy, všude okolo stromy jenom. Srny, vole, tady lítají, vole. Pičo. Tady vyběhne, vole, ze zhora, piča jedna, skurvená. Kurva, mě z toho mrdne, vole, já si dám disko. Fakt, jo, ale v rádiu nic nehrajou, samý sračky úplně. Už si dám radši tohle, vole. Víte? A? To bylo ono. Tyhle ty svině, vole, ty zemi. Ledový, lepší bez plynu, když je to do kopce. Pak se to propulzuje, je to v prdele. Co? No, mě to už nebaví ta cestání. Od nevidím, no nevidím. Aspoň kdybych chtěl domů ve světle. Ale ani to ne. Když jdu domů, tak je to úplně stejný. Zima snad ještě větší než ráno. To je ta řadička. A tady už je to posypaný. Tak, stočíme. No. Takže jsem to nedostal, zmrzlý zámky překvapivě, jo. Potřeboval jsem Eber a nějaký disky na poslouchání. Teď jsem zůstal o tomhle. Ježišmarja, bože. Mám
Milešov, vole. Za Milešovem je to teprve prdel, vole. A čuráček, jo. Ty vole, taková krástojící. Ty vole, to nemám rád. Kurva, už se to smeká, vole. Aha. Další. Ty vole, no to bude prdel. Motherfucking shit. A další. Oh, fucking shit, ty vole. Dálkáč je posraný. Tak. Teď tam vyjíždíme pomalinku. No ještě to je kusak prase, dejte na té zemi. A je ono. Ty vole, jdeme let, vole. Pičo. To je v piče. Oh, kurva. Pěkně klouže. Ano. No, snad tam jsou zimáky, ty jo. Já jsem jistý, jo. Že jsem nekoukal, no, asi že jo. Disco. Je v tahu. Ty vole, ten volant tak ujíždí. Já to najedu vždycky, ty, jak se protočí kola. Nevím, proč to musí být zrovna na mý straně teď. Ježiš, mě z toho snad praskne čurák, ty vole, fakt. Že bych tam byl. A jo, já se teď musím tomu věnovat. Tomu řízení, vole. Protože tohle je ještě hovno a kdybych držel v ruce tohle z toho, vole, tak to akorát někde rozevu, že tady jsou esíčka jak svině, vole. Prudký, extrémní esíčka. Ještě s ledovkou, ty vole, no tak to je pak prdel. Takže já to vypnu, vole, teď. Ale tady takový mini esko. No tohle je ještě hovno, vole. Tam je takový extrémní, to je úplně maximální. No a tady Slenderman, vole, někde v lese. Tady okolo to je hovno vidět, jo, ale tady jsou všude lesy. Široko daleko. No a když jsem tu hru pařil, vole, tak jsem si ho tady jako představil, vole, že tady na mě čumí, vole, skrz ty stromy. Do prdele. Mý smůle mi chcípil motor, vole. Ty vole, kurva. To auto vzal na záda a zdrhal, vole. Tak já to na chvilku vypnu. Tady to je extrémní, tady další setáčka. A ještě ke všemu, vole, přijedu pozdě. To mě dědek zabije, vole, tam. To je prdel, no. Tak já to jednu rozhodím.